Ať meláci by se stačili, okamžitě nechte to chvíli, to si nikam neuchýlí, za chviličku bude bílý, bílá, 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 komu by se nelíbila, bílá rána, bílá noc, bílá není dost. Monika bílá. Nám zítra ráno bílá, Váňo. Hele, tu bílou podprsenku. Už jsou ty bílý koženku. Bílá, Váňo. Váňo. Ty nám zítra ráno. Bílá, Váňo. Říkej. Přesně, bílý málo. Bílý péro mi celou dostal. Musím. Bílej pekáč. Krásnou bílou holku, kterou jsem viděl, to byla kouřilka. Ta se do ty písně celá hodí. A Kozy je bílá a nikdo ji neviděl. Až to bude bílá. A proto mám rád to. Ale tohle není původní dokument. To je dokument po 15 letech. A o to je to smutnější. Už se mi nasrali, já jdu na rande a každý mi tam ksení. Víš, v jakém stavu budou mít ty kozy, jak vypadat dneska? Vyset! Jasně, že budou vyset! Kdo se po nich otočí? Dneska! Já bych se rád podíval! Dneska už nejsou ani ty kina, do kterých jsme jich chodili sledovat ty kozy. Dneska už všichni byste neviděli! Den nezávislosti byste neviděli, nebejt mě tohle! A to máš pravdu. No jo! Díky mě jste mě ten kulturní zážitek, a já jsem byl úplný hovno, vole. Pojďte do kina. Dětkou zasytou. Den nezávislosti. To si jenom můžete rozbiju. To se nejsmutnější. Měl jsem tady kamarádku, ona měla strašně velký... Posledně, ona měla strašně velký kosy. Tušáku, ona měla strašně velký kosy. A já jsem říkal, já ti nekoukám na kosy, já koukám na ten krásný úsměv. Ona to normálně srdla. Ale v tom kyně jen prokoukla. Možná máš tam